Dobrý den, já vás vítám u našeho dalšího videa, tentokrát pod názvem Jak zničit podprsenku v 5 krocích. Tak já vás tady rozhodně nebudu učit, jak svoji podprsenku co nejrychleji zničit. Naopak vám chci názorně vysvětlit a ukázat, co pro to spodní prádlo není úplně vhodné a čím se opravdu ty podprsenky hodně často ničí. Tak jdeme na to. Tak první ne. Nenoste stále a tu jednu podprsenku každý den pořád dokola. To prádlo opravdu nevydrží všechno, nevydrží, když v ní budete chodit do práce, potom si ji vezmete na sebe do fitka a druhý den večer ještě do divadla. Prostě je potřeba, aby ta podprsenka si taky trošku odpočinula, takže je fajn střídat třeba 2 až 3 ty podprsenky, vždycky nechat jeden den odpočinout, aby ten materiál se hezky stáhnul zpátky. Pak se vám taky tak rychle nevytáhne, třeba v tom kompodu vydrží vám to prádlo díl. A určitě pokud sportujete, tak rozhodně doporučuji kvalitní sportovní podprsenku. Když teďka kliknete někam zhruba do těchto míst, tak vás odkážeme na recenze naší sportovní podprsenky Panače. Je naprosto výborná, rozhodně stojí za každou korunu, takže doporučuji vyzkoušet. Takové velké ne číslo 2, nepřetáčejte na těle podprsenku, když si ji oblékáte. Pozor, tím tedy nemyslím to, že spousta žen si neumí podprsenku zapnout na zády, je to naprosto normální, prostě ta podprsenka to hold přežije, to, že si ji otočíte kolem těla, i když to taky není úplně vhodné. Spíš jsem myslela, není to přetáčení, kdy spousta žen vlastně si i dokonce zapne podprsenku na zádech, ale košičky má takhle směrem dolů a potom v tom natažení, když už ta podprsenka je zapnutá, i takhle přetočí nahoru. Co se vám pak u té podprsenky stane je, že vám začnou ve středu vyjíždět kostice a je to úplně zbytečný, ta podprsenka prostě tím dostává strašně zabrat a vydrží vám potom mnohem méně, nevydrží prostě tak dlouho, jako když si ji budete hezky oblíkat. No to není zase tak těžký, místo těch košičků, když ji dáte takhle, se ji dát prostě rovnou takhle nahoru, ať už to prostě otáčíte nebo zapínáte vepředu, tak prostě nikdy hlavně nepřetáčet v tomhle směru. Velké ne číslo 3 a 4 se týká péče o podprsenku, a to sice neperte podprsenky v pračce a nepoužívejte na ně aviváž. Je to strašně důležité. Za prvé, ta aviváž, ta prostě vám zničí takový ty jemný vlákna, co jsou takhle v obvodu třeba té podprsenky, takže ona se vám potom hrozně rychle vytáhne a prostě je to opravdu jakoby jenom tou aviváží. Není to ani tím, že byste ji nějak extrémně třeba nosila, ale prostě ta aviváž na to spodní prádlo vůbec nepatří. Co se týče toho praní samotného, tak určitě osobně doporučuji praní v ruce, kdy prostě ty podprsenky vezmete, na hodinku je namočíte do umyvadla v nějakém jemném pracím prostředku, pak tu podprsenku vezmete, jednoduše takhle v těch průramkách trošku promnout, takhle vzít i ty ramínka a takhle jemně z ní hezky vymačkáme tu vodu ven. Nechá se uschnout, takhle hezky položená někde na sušáku, určitě ji nedávajte na topení, do sušičky, ani ji nevěžte takhle ze zhora dolů, protože ta voda takhle bude jakoby postupně skapávat, tak by vám to taky mohlo třeba ty tvarované košičky hodně poškodit. Jinak pokud opravdu trváte na tom, že prostě nechcete ty podprsenky v ruce prát a chcete je dát do pračky, tak když už, tak alespoň do pracího pytlíku zapnout vždycky háčky té podprsence, ať se nezatrhne o nějakou kraječku. Můžete k tomu přidat třeba nějaké jemné spodní prádlo, punčocháče a podobně. A takhle ty podprsenky prostě společně vyprát. Určitě v nějaké vlažnější vodě do 30 stupňů, nastavit tam ruční jemné praní a opět nepřidáme do toho žádnou aviváž. Pokud vám to ta pračka umožňuje, tak výhodou je pokusit třeba snížit ty otáčky, aby to tolik jakoby neždímalo s tou podprsenkou. A když pak to spodní prádlo vydáte, tak bude samozřejmě trošku víc mokré, ale vůbec to tomu nevadí, akorát bude malinko díl schnout, ale zase na druhou stranu ty podprsenky vám potom mnohem déle vydrží, takže určitě jakoby starat se o to prádlo hezky se rozhodně vyplatí. Máme tady poslední velké ne, a to je neprohýbejte košičky podprsenky jeden do druhého.
Ano, vím, dělají to skoro všechny ženy, než se dozví, že by to dělat neměly. Prostě, když jdete tu podprsenku, hezky vám, že uschne, čistá, vypraná, vysíte to vložit do šuplíčku, tak ji takhle vezmete, košíčky prolíníte hezky jeden do druhého a dáte ji do šuplíčku. Tak rozhodně to prosím vás nedělejte. Nevztahuje se to samozřejmě na podprsenky, které nemají výstuž, které jsou jakoby měkké. Třeba jakoby něco takového, jo, které mají měkkou tu výplň, tak ty samozřejmě můžete prohýbat dle libosti. Nicméně ty, které už mají aspoň trošku tvarovaný ten košíček nebo takhle pevnější, tak doporučuji vždycky si je třeba dát takhle jakoby hezky za sebe, naskládat takhle v tom šuplíčku a určitě teda jakoby neprohýbat opravdu takhle jeden do druhého. Je možné, že se vám s tou podprsenkou nic nestane, takhle prohnete ji 100krát a 101 a máte tam prostě třeba nějaký zlom, ať už se vám třeba udělá takhle zevnitř té podprsenky nebo takhle zvenku, tak opravdu to za to nestojí. Navíc si myslím, že i ty podprsenky se trošku líp skladou, když opravdu jakoby se takhle hezky do sebe nastrkají, tak to i trošku ušetří to místo, takže nedělejte to, neprohýbejte je. Tak já věřím, že vám to spodní prádlo takhle mnohem déle vydrží krásně a bude vám taky déle dělat radost. A pokud se vám naše dnešní video líbilo, budeme rádi, když nám dáte palec nahoru a můžete nám do komentáře napsat, co byste třeba chtěli vidět příště, o čem bychom měli mluvit. Tak budu se těšit zase na shledanou.